80. letech 20. století už nebyly v kurzu budovatelské snímky jako o 30 let dříve. Ale i tak tady stále byla politická objednávka po filmech, které oslavují pracovní nadšení a odhodlání. Víte dobře, co to znamená ztratit trej. Nemůžeme čekat 2 roky, až se lokomotivka znovu postaví na nohy. To si řekneme v srpnu, po dovolení. Pít, soudruzi! Sama realita přinesla filmařům vítanou inspiraci. Požár pražské lokomotivky ČKD všechny postavil před nutnost rychlého zajištění náhradní výroby. Žádný luxus to není, ale pořád lepší než spáleniště, ne? A jak si zaměstnanci s touto výjimečnou situací poradí? Zařídit, ale je to pořád málo, musíme rozjet závazkový hnutí. Brigády konečně začnou četřit vodu. Na papíře je každý členem BSP. Už se na tom pracuje, řekněte. Výjimečná situace. Uvidíte na CS filmu.